Takže zdravíčko, dneska nám na talíři přistál nový event a je to samozřejmě Domain Overflow, na který jsme tak trochu čekali. Jak ten event funguje? No, ten event vlastně funguje úplně stejný, jestli si vzpomínáte na Leyline Overflow, kde jsme dostávali dvojnásobek rewardů za Leyliny, tak teď dostáváme dvojnásobek rewardů za domény. Je to klasicky omezený jako ten předešlej, tudíž můžete udělat maximálně 3 za den tady s tím bonusem. Samozřejmě domény můžete farmit kolikrát chcete nebo do té doby, dokud máte rezin obecně. A týká se to jenom dvou domén, a to je doména Domain of Mastery, a to je buď Forsaken Rift nebo Titan Mansion, kteří vlastně jsou na talent level upy. Samozřejmě vidíme, že event bude trvat přibližně 6-7 dnů, něco takového. A když se podíváme na Forsaken Rift třeba, tak tady samozřejmě máme ukázaný, jaký charakter materiály dneska padají. To samý se můžeme podívat i na ten druhý, ale co je třeba dobrý si připomenout, tedy když si zajdeme tady na Forsaken Rift a dáme si tady otazníček, tak se můžeme podívat, co tam padá, jaký dny. Vidíme, že pondělí a čtvrtek padají tady ty Freedom věci. Vidíme, že v úterý a v pátek padají tady štíty. Vidíme, že ve středu a v sobotu padají tady ty balady. A samozřejmě v neděli padají všechny z toho. Takže takhle se můžete podívat u obou domén. Co z toho budete chtít, co chcete, aby vám padlo, nebo co budete chtít farmit, takhle spíš pro co chcete farmit. Jak zjistíte, co chcete farmit, je to jednoduchý, otevřete si postavu, kterou chcete hrát, nebo kterou si chcete vylevlit, její talenty, skočíme si třeba na Eulu, hodíme si talenty a sami vidíme, že když dáme level up, tak vidíme, jaký knížky k tomu potřebujeme. Vidíme, že tady potřebujeme Philosophies of Resistance, takže když se jdeme zpátky, ale myslím, že to jsme se koukali, že to padá v úterý. Jo, vidíme, že to padá úterý pátek, takže vím, že zítra budu chtít farmit tady tu doménu. Dneska třeba můžu jít na tu druhou, samozřejmě co tam padá jinýho, anebo můžu jít dělat úplně co chci jinýho. Vidíme, že jsme dodělali doménu a teďka, když si přijímeme vyzvednout odměnu, dáme Claim Rewards. Pa, drumroll prosím. Tak. Tak víte, že se dostali dvojnásobek a tady se nám i napsalo, kolik nám dneska ještě zbývá. Kéž by to bylo o něco větším písmem nebo o něco další. Ale napsalo nám to, že tohle můžeme udělat ještě dvakrát, aby jsme měli ty dvojnásobné odměny dneska za stejnou cenu, jako normálně máte doménu, což je 20 rezinů. Což je super na farmení, obzvlášť na ty postavy, které potřebujete. Takže pokud vám chybí nějaká postava, kterou chcete do expit, nebo máte třeba novou postavu, nebo šetříte na Kazuhu nebo Klík, který vyjde a chcete si nafarmit o něco dopředu, tak teďka je asi nejlepší možnost, kdy to dělat, protože tady ten event se nám znova nenabídne nějakou hodně dlouhou dobu, předpokládám. Přece jenom od vydání hry byl Leyline Overflow jenom jednou a tady ten event je tady úplně poprvý. To je všechno k tomuhle eventu, doufám, že se užijete, doufám, že si nafarmíte na postavy, který chcete a mějte se hezky. U příštího videa zase naslyšenou. Čau čau.